Oder sammeln. Ma tutaj właśnie w tym portu. Nie ma nigdy. Menos de no. Zrobię norku, to jesteś tutaj. Tam tyk. Ja to udzielam. Nie patrzę na to. Nie wiem.
Понятно. Jdeme nahoru. Když rukavice. Zada.
Jsi korunku? Asi mám. Jo, poslední. Kamera mi parat. Jsi šploucháček? Pocháček? Já dneska mám. Yeah.
A tak. Dobře. Neseš štít? Kde se tam krutí? Dalbička zpátky. Kde je ta česta? Je to tam. Ježem. Pokud se dostanu z týhle šlamastiky teď to jsem. Prošel to. Já teď vyšel, jde nahoru.
Наверное, достал. Давай еще одну продолжим рты. Ну, если вся газа больше стоит. Закрутишь. Я меня забить просто. To bylo rychle, než jsem čekal tohle. Ale by se mohla dát. Jeden. Musí dát auto. Musím si zdrát, zdrát. U mě. Dole, teď se skvěle. A nevím, co jsem ho viděl. Tady jsem auto.
do pidele. Zatko, dano. Nemáš nějaký met? Mám 20 na HP, tak. Zára. Krok jeden. O mě. Masaj. Nice. Co je tady vevnitř? Legendární, jo? Tak to se beru. Kolik je těch kapitánů? Šedesát tři dostal za den. Já mám na opět. U toho barelu, jo? Volkyho. Stál. Musíš nějaké dárku, brokovku? Co to? Já ver. To je se nějaký dobrý. Že v tomhle dobrý. Lepší je map. Wow.
A samo ze skierem 2. Zawiedziesz mi się lepiej, jaka? Mam ja liporum? Tak, widział jsem jednoho tam. Nice.